Leonarda i Reggie mi už v boxech poslední vstupuje Limária. Klisny v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cena výživových programů Fitmin. Cena třetí kategorie na 1200 metrů. První dostih seriálu Fitmin Cup 2023 odstartován a i hned po startu jde na vedoucí pozici Regimi s Petrem Foretem. Na druhé příčce začíná dostih Claudine. Třetí je tam potom Limária. Na čtvrté pozici Fantasy Love Story, spolu s ní vzadu pole také Leonarda. Pětice klisen už je v polovině lahovického oblouku, 800 metrů do cíle. Na čele pracuje Regimi, první z dvojice stáje Michála Hruboš, v sedle jockey Petr Foret. Regimi sleduje ze druhé pozice Claudine ze stáje Buc Film s Jeřinou Andrésovou. Na třetí pozici je to potom Lucí Fialovou, vedená Limária. Čtvrtá z vnějšku bude točit do cílové roviny Leonarda, pátá je na bariéře Fantasy Love Story. Posledních 400 metrů do cíle ceny výživových programů Fitmin od startu ve vedení Regimi. Na druhou pozici už se snaží propracovat stájová kolegyně Limária. Vnějškem jsou tam Claudine s Leonardou, která ale také zrychluje a dostává se dopředu. Pátá zůstává Fantasy Love Story. Posledních 150 metrů do cíle. Teď jsou to Limária a Leonarda v duelu o vítězství v dnešním druhém dostihu. Má navrch mírně Limária, ale Leonarda se nevzdává. Limária a Leonarda na první dvou místech, bude to Limária. Leonarda druhá, třetí Claudine, čtvrtá Regimi a na pátém místě proběhla cílem Fantasy Love Story. Viděli jsme druhý bod dnešního programu, cenu výživových programů Fitmin, dostih, který zatím neoficiálně vyhrála Klisna, která už má za sebou, nebo měla za sebou před dnešním dnem dostihovou zkušenost. V polovině června v Mostě zahájila kariéru čtvrtým místem, ale dnes se vyčlenila ze skupiny nezvítězivších. Vítězkou druhého dostihu zatím neoficiálně Klisna číslo 2 Limária s jezdkyní Lucí Fialovou. Neoficiální pořadí v cíli druhého dostihu. První místo číslo 2 Limária, druhé místo číslo 4 Leonarda, třetí místo číslo 3 Claudine, čtvrté místo číslo 6 Regimi a páté místo číslo 1 Fantasy Love Story.